Pokud o vás ovšem někdo, bývalý partner, veřejně říká vulgární slova, že jste š**ka, k**a, pokud vám několikrát denně píše SMS zprávy, kde chvíli vyhrožuje, že vám uškodí a chvíli prosí za odpuštění, tak to určitě meze překračuje. Vzhledem k jeho nevypočitatelnému chování a jeho výhruškám mám skutečně důvod ke strachu. Já se tomu strašně divím, protože si nemyslím, že bych byl ten člověk, který by něco dotáhl tak daleko, že by to vypadalo jak výhruška. Já maximálně mohu konstatovat, kdo s kým žije a jestli si myslím, že to je dobře nebo špatně. Čili stalking, o kterém taky ona mluví, nepřipráv úvahu. Já ani nevím, kde bydlí. Já o ní nevím vůbec nic. Mm-hmm. Že bych jako stál před obecním domem nebo že bych stál před nějakou galerii nebo něco. Stejně žádnou nemá, stejně nic neprodává. Mm-hmm. Poslední věci, které se prodaly, koupili moji kamarádi a to je všechno. Já nevím, my jsme tam měli nějaké problémy trošku finanční a pak jsme se potkali u notáře, tam jsme se to podepsali a od té doby jsem ji neviděl. Já bych ji psal, aby měla jiný nápady. Ne takové blbosti, jako že potřebuje právníka. Ať si dá dohromady štětec, barvy a plátno a začne něco pořádného malovat. Protože jinak skončí tam, kde začala, v lékárně. Já bych byl strašně rád, kdybych se mohl věnovat už jenom muzice mým dětem. Ty budou taky hrozně rádi, že už se nebude psát o tatínkovi a o mamince taková sprostárna, jaká se píše. Takže tímto jim vzkazuji, že to je naposled, co povídám o takových věcech.